ta tiktokerka, to je jako hrozně, jako to jsou lidi bez talentu a takhle. Já jsem si teďkon vzala trošku pauzu, protože studuju, že celá její třída si o mě myslí, že jsem hrozná děvka. Největší cringe na TikToku, tak to bych řekla. A že už tam neukážeš nic jiné. Já jsem TikTok měla ještě, když to bylo Musical.ly. A to mi právě poradila kamarádka, protože já jsem v tu dobu hodně natáčela na Dubsmash, což je jako podobná aplikace, kde to bylo taky, že se jako otevírala pusa na různý zvuky. No a říkala mi právě, že Musical.ly je ještě lepší, tak jsem to vyzkoušela. No a od té doby tam takhle natáčím. A to bylo, myslím, že nějak rok 2016-17. Tak v jednu dobu, kdy jsem právě se vrátila z Francie, kde jsem chodila na školu, a vrátila jsem se sem a neměla jsem tady jako moc co dělat, tak jsem si řekla, že bych jako mohla pravidelně nic natáčet. Jen tak jako ze srandy, protože jsem se doma nudila. No a čím víc jsem natáčela, tím víc jsem měla sledujících a jako zvýšila se mi aktivita. Pro mě TikTok jako aplikace, kde jako já jsem tam mnohem aktivnější než na Instagramu a je to tak jako ze srandy, že se tam něco natočím. Instagram to je tak jako občas, že nějaký fotky se přidají. Já dělám jako podle toho, jaký je trend, ale tak já ráda tancuju, natáčím nějaký miniskeče, vlogy natáčím, takovýhle věc. Keby já si teda založím TikTok, že tam mám 0 lidí, tak a chcel by som, aby moje video malo jen 100 000 views, tak jak se to dá dosáhnout? Tak já bych se koukala na tu hlavní stránku, na tu stránku pro tebe a tam se jako opakujou nějaký videa, na nějaký zvuk, nějaký podobné věci a tím bych asi začala něčím, co je jako teďko v trendech a na co lidi často koukají. Co je tam aktuálně taky jako najvěc? Momentálně já vůbec nevím. Já jsem si teďko vzala trošku pauzu, protože studuju, mám kroužky, zpívám, takže jsem si trošku dala od TikToku pauzu. Protože tam úplně jako nechci natáčet, jako chtěla bych natáčet třeba 3 videa denně, ale vzhledem k tomu, že já na to nemám čas, tak se do toho nechci nutit a chci tam natáčet, protože mě to baví a ne, protože si večer unavená řeknu, no ale já tam jako musím něco natočit. Takže já čekám, až jako budu mít čas a bude se mi do toho chtít, a aby ty videa jako byly nějaký zábavný. Hodně lidí z mého okolí mi říká, že ha, ta TikTokerka, to je jako hrozně, jako to jsou lidi bez talentu a takhle. A je to sice pravda, že to je prostě video, který má třeba 20 sekund, ale já třeba se na tom dávám záležet a dělám nějaký video i 2 hodiny. A je to vlastně podobné jako s YouTubem. Na YouTube si sedneš před kameru, uděláš nějaký vlog, to stejný vlastně můžeš dát na ten TikTok, že to se až tak moc neliší, akorát je to v kratší verzi. Teraz ako bola tá kauza Flyhouse, nazvime to tak, rozhodovalo to mnoho youtuberov práve, tak dostalo sa to nejak aj k tebe akoby viac? No ja som na Flyhouse byla, ja som tam byla asi jenom první 4 dny a pak som sa musela vrátiť domů a už som prázdniny měla zaplnený, takže som sa tam nevrátila a tá kauza sa stala až když som tam nebyla na tom Flyhouse. Takže to jde tak nějak jako mimo mě, protože nevím, co se tam udělali, ale já jsem se všema sedla, všichni jsme se tam bavili, byli jsme kamarádi, takže... Jak to máš ty jakoby teraz aktuálně? Začal ještě studuješ, ale ano. Potom jakoby, když doštuduješ, tak co bude například s tebou na TikToku a dále? Jo, tak já studuju média na konzervatoři, věnuju se herectví, zpívání a tancování, takže já bych určitě chtěla udělat nějaký videoklip, svoji vlastní písničku, to si i píšu sama. Chtěla bych, kdyby se to někdy stalo, hrát ve filmu nebo tak. Takže ten TikTok úplně pro mě není taková jako zásadní, že bych se chtěla jako jmenovat, že bych chtěla, aby mi jako lidi říkali, to je ta TikTokerka. Já mě sice jako baví natáčet na TikTok, ale úplně se nepovažuji jako TikTokerku, protože bych chtěla být jako nazývána nějak jinak v budoucnu. No tak TikTok je poměrně jako takový místo, kde je hodně jako hejtů a já teda naštěstí moc hejtů nedostávám, i když sem tam přijde nějaký zlej komentář, ale tak já si z toho nic nedělám, protože jako pokud člověk napíše někomu zabij se nebo ty seš kráva nebo něco takového, tak to vypovídá jenom o nich, to vůbec nic nemá co dělat se mnou, takže já si teda toho vůbec nevšímám. Kdyby máš dát nějaký ty podle těba nějaký vyšší smysl tomu TikToku, tak by to bylo čo konkrétně? Tak já si myslím, že pokud někoho baví natáčet, předvádět se před kamerou, vlastně na TikTok se může zveřejnit cokoliv. Vlastně cokoliv baví, make-up, různé rady,
nějaký informace o něčem, vlogy, tance, fakt jako cokoliv, co chceš zveřejnit s nějakýma lidma, nebo chceš někomu pomoct, jenom chceš, aby prostě někdo si tě vyslechl, něco takového, tak to dát na ten TikTok. Takže skús jedno meno, koho na sociálnych sieťach všeobecne, či je to TikTok, Instagram, YouTube, to je jedno, najradšej sleduješ a prečo? Ja bych řekla Madison Beer. Vysvetli? Spievačka. Ja ji mám ráda, líbí se mi, jak zpívá, líbí se mi, jak se chová, inspiruje mě a ráda ji sleduju. Skús, že najväčší cringe na TikToku podľa teba? Největší cringe na TikToku, tak to bych řekla. Jako abych řekla pravdu, tak jednou se mi stalo, že jsem natočila video fakt během 15 sekund, což se mi nikdy nestalo. A řekla jsem si, že to je tak cringe, to prostě nemůžu dát jako na ten TikTok. No a zrovna to jsem jako zveřejnila, nakonec jsem si řekla, tak jako vyzkouším to. A tady to video má zrovna jako 500 000 zhlédnutí. A videa, kde já se snažím 2 hodiny, 3 hodiny něco natáčet, tak to jako nemá až tak moc dosah. Ale mně se zdá, že čím tak jako vtipnější a lehčí video, tak tím jakoby víc to téma zhlédnu. A co to bylo za video? To bylo video, jak skáču do bazénu. To byl takový trend zrovna, že tam se prostě hodí nějaká deka, polštář a ty tam prostě spadneš do toho. To jsem si řekla, jako to jako zveřejnit nechci, to je fakt jako... To je fakt jako, to jsem si nedala vůbec jako záležet na tom, ale jako udělala jsem to a zrovna jako tolik... Zhlédnutí to mělo. A co jsi ty viděla u jiných? Co ti přišlo jakože největší dno na TikToku? Tak jako pro mě největší dno je vidím, když tam někdo třeba dělá s někým duet a u toho je to vlastně je to z nenávisti, že prostě to je jako vyloženě hejt, že se jim tam jako posmívá těm ostatním. Tak to já tam nemám ráda. No. Zkus jednu oblíbenou skladbu aktuálně, kterou máš. Big Girls Cry od Si. Je ten nejoblíbenější TikToker a proč? Já mám ráda asi hodně Addison Rae z Ameriky, protože na mě působí hrozně pozitivně a bez problémů. A jaké největší fake news si o sebe počula za celý svůj život? Tak dostala se ke mně nějaká asi 13-letá holčička mi napsala, že celá její třída si o mě myslí, že jsem hrozná děvka. Tak to je největší fake news. No, víš, nějak si, proč to vzniklo vůbec? Já vůbec nevím. No. Jako já dávám třeba fotky v plavkách, jako nějaký takhle na Instagram a tak. Ale jako to neznamená, že hned jako, že jsem dětka. To prostě tomu ty děti nerozumějí, nebo prostě někdo něco řekne. Nebo jsem trošku víc extravagantní, namaluju se, dám se červenou rtěnku a hned to člověk jako hned začne soudit toho člověka. I když jako já jsem právě opak, takže. Takže lidi nám ukazují do kamery poslední fotku v telefoně. A že či jsi ochotná to spravit? No já se můžu kouknout, co tam mám za fotku. Tak zkus. Tak moje poslední fotka, co tu mám, je tady ten screenshot, což jsem já. A natáčela jsem nějaký video a screenshotla jsem to. OK. Co běžně ukrývá tvůj telefon, mimo toho, co dáváš na sociální sítě? Co ukrývá můj telefon? To já nevím, co ukrývá. Hodně fotek a videí. Že už tam neukážeš nic jiné. A bojíš se například toho, že by ti někdo akoby hackol účet, alebo že by ti zmizli data? To se bojím, to se bojím. No. Že ublížilo by ti to velmi? Já bych řekla, že jo, protože já jsem se dala záležet na tom, abych jako měla tolik sledujících, a takže by mě to určitě mrzelo. No. OK, tak cool.